porážka 3-2 v Brumově. Vaše hodnocení. Ta porážka je možná krutá pro nás, i když si nemyslím, že bychom byli až tak lepší, to určitě ne. Myslím si, že jsme hráli dobře takticky. Goly, které jsme dostali, ten první a třetí byl po odražených míčích, nicméně Brumov tam měl asi víc šancí, takže šli možná blíž tomu výsledku, co se týče té střelecké potence. Nicméně my jsme dneska udělali nějaké taktické změny, taktické věci, které nám docela prospěly. Ta hra si myslím, že nebyla špatná. Kombinačně jsme možná kazili spoustu přihrávek na můj vkus a na to, že tam máme tři hráče, kteří víceméně jsou u nás z okresního přeboru a rácháme se tak už vlastně celý podzim, tak dneska musím říct, že v posledním zápase to bylo konečně trošku podle mého gusta. No. Nicméně ti tři hráči tam opravdu jsou tak nějak slabinou a dneska nám tu hru docela kazili. Vy jste dneska hráli dobře, nebylo to i tím, že jste hráli s prvním týmem tabulky hráčského přeboru? Ne. My jsme tak hráli třeba s Morkovicema, hráli jsme dobrý fotbal s Luhačovicema. Právě s těma lepšíma soupeřema jsme hráli vždycky dobrý fotbal, nicméně prohráli jsme vždycky o gól o dva a je to docela škoda, protože my nejsme, náš největší problém není jako ve hře, že se nedokážeme vyrovnat tomu soupeři, i třeba kvalitnímu. Náš problém je hlavně v bránění osobních soubojů v centrovaných míčích, ve standardních situacích a tak dále. Tam prostě i ti tři hráči právě jsou hodně cítit. Tam v osobních soubojích máme problém. Vaše ambice Jořinky v jarních odvetách? No, uděláme proto každopádně maximum, nicméně já nejsem ten trenér, který by rád skupoval hráče, konec konců myslím si, že ten trh s hráčema je tak omezený, zvlášť tady v tom krajském přeboru, případně i v divizi, kdy ty kluby jim nejsou schopny nabídnout žádné vysoké peníze a ti hráči zas tak nějak trénovat 3-4x v týdnu moc nechcou. Nicméně to, co tady mám, tak trénuji opravdu poctivě. My se scházíme v tom počtu, co chodí na zápasy, tak kromě jednoho hráče, který je vlastně na vysoké škole, tak se scházíme v plném počtu, dá se říct. Jo. Pořád věřím v poctivou trenérskou a tréninkovou přípravu. Pokud budeme poctivě trénovat celou zimu, tak si myslím, že jsme schopni, když k nám přijdou nějaké 2-3 posily, které už máme vyhlídnuté, tak se určitě budeme na jaře prát. A hlavně chceme hrát lepší fotbal. My se nechceme prát o udržení, my chceme hrát dobrý fotbal. Trenér, takže děkuji za krásné hodnocení. Přes zimu pěkně potrénujte. Ještě bych chtěl pozdravit tady Novákovi, Máru Nováka, který se teďka zranil, protože jsem ho měl v 15. na Baníku. Byl to super kluk, i s Lukášem Stratilem, co tam tvořili dvojku, právě takový vesničtí chlapi a tvrdili tam muziku právě zrovna v té mládeži baníkovské. Takže trenér, děkuji. Ještě jednou zdraví. Jo, díky. My jsme dneska porazili Jiřinku utrápeně, si myslím, 3-2. Vaše hodnocení? Už před zápasem bylo trošku všechno špatně, protože se nám zranil Martin Zvoníček, pak se nám zranil Martin Kulář, takže už jsme nastupovali že jsme řešili, kdo bude hrát střed zálohy. V průběhu zápasu se nám ještě zranil Marek Novák, takže v kontextu tohoto dobrý výkon. Do gólu dobrý, šance jsme měli, samozřejmě neproměnili jsme, soupeř nás potrestal. Závěr, soupeř z 10, opět dobré a pak jste viděli sami nepochopitelné. Mně, jak kdyby ten klub byl slepý, já to prostě nedokážu pochopit. Trenére, ale jedna věc jasná. Podzim, budeme se zimovat na prvním místě v krajském přeboru. Vaše pocity a vaše krátké hodnocení celého podzimu. První místo samozřejmě potěší. Jediné, co mě z toho podzimu mrzí, 2 body ztracené s Provodovem doma a pak mě ještě mrzí v podstatě aspoň 1 bod ze zápasu v Baťově. To jsme měli takové zápasy, které se mohly nějakým způsobem dohrát, takže jsme mohli mít větší náskok. Nicméně jsme první, nevím, jestli jsme to čekali nebo nečekali, ale v tomhle ohledu spokojeno samozřejmě. Čeká nás zimě asi hodně práce. Už začínáme pracovat teď. Jo. Takže děkuji za krátké hodnocení. My spolu ještě provedeme na webu textový rozhovor celého hodnocení podzimu, takže běžte slavit do kabiny. Já taky děkuji. Zvone, tak dneska si nenastoupil z důvodu svalového zranění. Pár vět k dnešnímu vítězství nad Jiřinkou 3-2. Tak dneska, byť v té tabulce ta Jiřinka má 5 bodů, tak jsme si mysleli, že to bude daleko jednodušší, ale z naší strany to úplně nebylo ideální, to nasazení. Nani tam měl vyloženku úplně z levé nohy, kopl to nad bránu, potom oni hned okamžitě vlastně na to odpověděli gólem, takže v
to nás dostalo trošku do kolen. A potom to tam spadlo Davidovi Jiřicu po šťastné teči, takže to nám trošku pomohlo do poločasu a, no a v druhém poločase to stejné Mara Chovanec to vzal na sebe, pěkně to tady udělal, vystřelila úplně jak přes kopír, jak u Davida, prostě tečovaná střela do brány, no a pak už si myslím, že se ta hra o hodně zlepšila, víc jsme si věřili a výborně to tady udělal z levé strany Vlk, kdy dával pod sebe na Matesa a vlastně zápas tím úplně uzavřel. Maju, jak se to poslouchá? První místo, půlmistr a podzim v Kastrém Přeboru, Zlínského kraje. Tak jako řeknu to takto, ten začátek vlastně toho podzimu byl vlastně jak přes kopírák z loňské sezóny v divizi, kdy jsme první tři zápasy vyhráli. Trošku jsme z toho měli strach, aby to potom nebylo jenom o těch třech zápasech, jo? Takže jsme rádi, že to pokračovalo. Sice ty výkony úplně nebyly jako ideální, ale si myslím, že od té poloviny se ta hra zlepšovala, v Baťově to začalo a dneska taky úplně ideální to nebylo, ale myslím si, že potom už jo, potom tu druhou půlku jsme hráli celku dobře a dneska jsme rádi, že ty Kaštice klopítly, že nám to vyšlo, že přezimujeme na prvním místě, tak je určitě radost v kabině. Majo, děkuju za hodnocení, zjistně si pěkně potrénuj a nájde zase dresu. Tak, čau. Takže podzimní vystoupení našeho A týmu bude hodnotit předseda klubu Laďa Vilímek. Ahoj. Ahoj, Luky. Laďo, takže i tvé hodnocení přisluší na to, abys řekl pár vět nebo slov k tomu podzimu. Tak ono je to jednoduché z pohledu bodů a umístění. Určitě musíme být spokojení, pokud se bavíme o A týmu. Samozřejmě čeká nás ještě spousta práce, abychom byli úspěšní i na jaře, ale jsme tam, kde jsme s Ačkem chtěli být. Trošičku mě mrzí situace, která je v Bčku, kteří samozřejmě na to trošičku doplácí a budeme to muset nějakým způsobem na jaře napravit. Laďo, fanoušci budou zvědaví na nějaké, asi možná nějaké posily. Budeme pracovat na tom, aby jsme doplnili kádr? Tak to je oblíbené téma. Samozřejmě pracovat na posílení kádru budeme, ale tak, jak jsem říkal už před sezónou, a ta naše filozofie a strategie se nemění, budeme se snažit, aby se k nám vrátili někteří z našich odchovanců, případně někteří mladí hráči z blízkého okolí, ale uvidíme, co se povede. Laďo, děkuji za krátké hodnocení. Ahoj. Luky, díky a na jaře se uvidíme.